Ahoj Liduš, jak by ses nám představila pár větama? Čau, já se jmenuji Lída, nebo Ludmila, je mi 23 let, bydlím v Šumperku, odkud víceméně i pocházím. Bydlím se svým manželem, který mu je 28 let a jmenuje se Vašek Andrš a mám ho ráda. A založili jsme tady před 3 rokama kostel Jinak a teďka píšu blog special. A jaké jsou tvoje nějaké hobby? Já mám ráda se zajímám o kávu a ráda zpívám a hraju a taky mám ráda oblečení nebo nějaký styl a tak. Jak dlouho už bloguješ a co tě na tom nejvíc baví? Blog píšu asi 4 roky, ne 3 roky, 3 roky a nejvíc mě na tom asi baví to, jak můžu vidět za prvé to, jak sama ve věcech rostu, nebo sama se učím věci dělat líp a pak mě taky baví to, jak lidi víc a víc interagují, takže se můžeme víc poznávat osobně. A o čem píšeš? Píšu o tom, píšu vlastně jakoby sama o sobě, ale protože jsem asi před 4 rokama, když jsem 5 rokama, uvěřila, že Ježíš je můj zachránce, že za mě zemřel a vstal z mrtvých. Tak píšu o životě křesťanky jako takové a jaký ten život vlastně je, že to nemusí být jenom chodím do kostela v neděli, ale že vlastně život křesťana je o tom, že žijeme Ježíše každý den a jak je to hustý. A jak bys definovala svůj styl oblékání? Svůj styl bych definovala asi jako co dům dá, anebo co v sekáči najdeš, protože ráda nakupuju v sekáči a myslím si, líbí se mi i myšlenka udržitelné módy, to znamená, že spotřebováváme to, co už máme a nebo spotřebováváme něco, co je 100% zrecyklovatelný. Takže proto ráda nakupuju v sekáči a často mám ráda takový styl, který je nějakým způsobem otrhaný nebo hodně old school a jo, takový vagabund trochu. A to už si asi nějak zodpověděla, ale jestli nějaká hlavní ta myšlenka, proč preferuješ sekáče před značkovými obchoďáky? Jo, no, tak to je právě z toho důvodu, že jo, že kromě toho, že toho můžu mít víc za menší peníze, tak se mi líbí to, že můžu mít většinou fakt dobrou kvalitu a ještě vím, že nespotřebovávám další věci, které jsou vlastně zbytečné, si myslím, v dnešní době, protože máme, nebo speciálně v České republice, co můžu říct, tak jsme přehlcení věcma. Kteří lidé tě v životě nejvíce ovlivnili? Tak rozhodně moje rodiče, kterým děkuju za to, jakými by byli rodiči. A potom, jestli můžu, jo, tak Ježíš byl i člověk, i Bůh, tak ten mě mega ovlivnil. A pak, tyjo, snad úplně každý člověk v mém životě, že věřím, že lidi jako dokážou předávat věci dál, aniž si to třeba uvědomujou, takže si myslím, že každý člověk dál pak obohacuje. Jo, a moje babička, tatínka, maminka, která vždycky krásně všechny milovala a pořád miluje a je to pro mě strašně inspirativní. Jakým způsobem bys ty chtěla ovlivňovat lidi kolem sebe? Já bych chtěla asi, aby v první řadě se lidi zamysleli. Jo. Aby, že si myslím, že hodně i v mém okolí a věřím, nebo vidím to i hodně jako v Česku, že jsme že máme hrozně moc kulturních věcí, které děláme a ani vlastně nevíme proč, nebo neděláme a taky nevíme proč. A třeba, když se řekne křesťanství, tak si automaticky lidi představí nějaký křižácký války nebo upalování čarodějnic a nebo prostě si řeknou, jo, křesťanství to znám, chodím do kostela každou neděli. A když se jich zeptáte na smysl života, tak
je to pravděpodobně něco tu zanechat a myslím si, že málo kdo z lidí přemýšlí vlastně nad něčím jiným, že už to má takhle vyřešený a že si myslím, že je důležité se zamyslet nad těžkýma otázkama v životě a že na to máme všichni mozkovou kapacitu a nějakou, jakoby, nějaký duchovní vnímání, tak si myslím, že by se lidi měli víc ptát, proč dělají věci, které dělají. Jak je právě teď tvůj nejoblíbenější kousek oblečení v šatníku? Teďka mám ráda punčochy, protože zima, tak je nosím pod všechno. Dobře. A je něco, co by sis na sebe nikdy neoblékla? Zatím jsem jako na nic takového nenarazila. Že vždycky mi přijde, že i ten největší hnus se dá nějak dobře jako zavázat, aby to bylo dobře. Ale asi jako co nám ráda je, jsou nevkusně odhalující oblečení. Že si myslím, že to vůbec jako nepomáhá tomu, když chceme, aby nás muži brali jako sobě rovný a my pak přijdeme a dáváme jim před oči naše prsa, až to nás na ně koukají, tak to mi přijde prostě hloupý. Jaké dobré vlastnosti dívkám dnes už chybí a ty bys si přála, aby o ně holky zase začaly usilovat? Jo, no, tak právě vnímám nějakou tu... Ať už jakoby cudnost, ale myslím to v nejhezčím slova smyslu, že to zní hrozně tak staře. Ale myslím to v tom smyslu vážit si sama sebe natolik, že nepotřebuju... že se jako nepotřebuji odhalovat a ne, že to jako je vlastně jako úplně jedno, že přece jo, a že to nemyslím v tom smyslu, že by neměla žena mluvit, naopak jsem vděčná za to, že dnešní doba nám to dovoluje a sociální média nám tomu dávají prostor, abychom se víc projevovali, možná i ukázali, že spoustu žen mají mnohem lepší mozkovou kapacitu než spoustu mužů a to je jasný, to je v pohodě, ale myslím si, že že si do nějaké míry je to spojené i s tím, že si sami sebe nevážíme, ačkoliv říkáme, že jo, a kvůli tomu chodíme zbytečně jako polonahý a tak. A že si myslím, že to vůbec není jako nutnost a že se můžeme učit být více jako elegantní nebo něco v tom smyslu. Mm-hmm. A proč děláš to, co děláš? To, co dělám, co všecko dělám. Jo, já jakoby vidím svůj smysl života v tom, že chci, aby jsem byla já využívaná pro Ježíše, abych byla využívaná pro to, aby o něm lidi věděli a aby znali, aby mohli aspoň poznat částečně tu pravdu. Takže to je důvod, proč ty věci dělám a myslím si, že i díky tomu jsem některé věci přestala dělat, protože prostě chci, aby na mém životě šlo poznat, že to třeba dělám někdy jinak, i když je to kulturně divný, ale že ráda dělám jinak. Takže asi motivací je, aby lidi mohli poznat pravdu o Ježíši a o křesťanství. A tak. Co je na šílenost, co jsi vždycky chtěla zkusit, ale nikdy na to neměla odvahu. Ale stejně bys to jednou chtěla zkusit. Jedna šílenost bylo vdát se ve 21, ale to už jsem zkusila. pak mi přišlo taky šílený, že bych zůstala v Šumperku a nebyla nikdy v žádném velkém městě, ale to už jsem taky skončila v Šumperku a vědomně a ráda a přemýšlím. Já myslím, že do nějaké míry kulturní šílenost je právě i třeba to adopce dětí, protože když se o tom bavím s kamarádkama, tak mi všichni, nebo spoustu z nich mi řeklo něco ve smyslu, ale co když to bude... romské dítě, tak se mi jakoby, nevím, že jako slyším často takový, tak myslím, že to je dost šílenost, co bych chtěla zkusit. A taky bungee jumping, ale to asi... Jaké jsou tvoje slabé stránky, nebo takové? Jo, možná právě to plánování, o kterém jsme už se bavili, ale jako vidím, že na tom pracuju nejenom já, ale že prostě mi i lidi pomáhají. A třeba v tom, že nechodím... se mi stává, že nechodím včas a fakt tím nemyslím to, že si lidí nevážím, ale věřím, že se tak může být přeloženo a z toho důvodu, protože chci mít ráda lidi, tak chci chodit na věci včas, aby věděli, že si vážím a vážím si jejich času, tak to je asi jako moje taková slabá stránka. No a o jaké charakterové vlastnosti usiluješ, třeba kromě
kromě, nevím, nějak poprat se s tím časem a chodit včas, třeba ještě, jestli máš něco jiného, co víš, že v tom máš problém, ale chtěla bys na tom ještě zapracovat. To je vtipný, že ti to řeknu takhle do rozhovoru, ale ve svém vyjadřování bych se chtěla zlepšovat. Takže, jo. Ok. A jak by vypadal tvůj ideální den? Abych spala. Ne, celý den. Ne, já mám ráda lidi, já jsem ráda s lidma. Takže asi ideální den by začal klidně v 7 ráno, ale s tím, že bych byla pořádně vyspaná. Pak bych měla snídaní pravděpodobně od Vaška, protože ten dělá nejlepší snídaně. Potom bych udělala nějaký srandičky na sociální média, protože to mě baví. A možná vlastně ještě předtím, já většinou totiž si čtu ještě před snídaní, takže já si čtu Bibli a to jakoby pak dělá můj pohled na svět, že se dívám na svět trochu víc v uvozovkách z výšky, že mě méně věcí dokáže rozhodit právě proto, že si uvědomuju, že Ježíš už dávno všecko udělal, takže jo, to je pro mě asi důležitý. A pak až teda bych se najedla a pak až bych dělala sociální média a pak bych byla celý den s nějakýma lidma a prostě bych nepřemýšlela. Ráda jako nepřemýšlím a žiju jakoby momentem v Ježíši, teda jako žijí pro tu chvíli, ale vlastně žijí ve své identitě v Ježíši a ne jen tak. No a kdyby se nám třeba ještě mohla říct víc o té tvojí kdyby práci, nebo to, jak se věnuješ blogování a na YouTube nějaké videa jsem viděla, tak jako nějak víc to přiblížit, nebo co tě na tom nejvíc baví, nebo jaké ti to dalo příležitosti a zkušenosti. Tyjo, teďka právě za prvé to, že jsem začala s těma sociálníma médiama, že jsem si uvědomila, že jsem dřív jima byla využívaná a díky tomu jsem si mohla, nebo předtím, když jsem začala dělat blog a YouTube a tak, tak jsem si uvědomila, že chci být já ten, kdo to bude využívat, nechci být tím využívaná. A tak to si myslím, že jako by bylo pro mě zásadní uvědomění a potom teďka jako by jsem ráda, že do nějaké míry s tím umím pracovat. Uvědomuji si, že to ne vždycky je jako o číslech a v vozovkách počtech zhlédnutí nebo v fanoušcích, ale je to prostě o té kvalitě materiálu a podobně. Tak si myslím, že teď se mi objevila jakoby nějaká částečná pracovní příležitost na to, že bych dělala sociální sítě ještě za tím tajnému projektu, anebo někdy jako pomáhám v kavárničce dělat nějaký sociální média, srandičky, tak to mě jakoby baví a to mi to dalo hlavně, že se učím využívat sociální média a nebýt jima zneužívaná. Mm-hmm. Ty jsi mluvila o nějakém kostele jinak, co jste nějak založili, tak jestli o tom nám ještě můžeš víc říct, nebo proč bych se tam měla přijít podívat? Jo, jakoby my máme i webové stránky www.kostelinak.cz a pak máme taky YouTube kanál, který si myslím, že je úplně super a tam můžete vlastně přesně vidět to, co můžete do nějaké míry čekat. A my na kostele se oficiálně jako setkání máme v neděli v 9:30, ale snažíme se spolu být i přes týden a nebo učíme se spolu žít i přes týden a že to není jenom jako jednodenní záležitost. Každopádně, kdybyste se chtěli přijít podívat, tak určitě přijďte, máme kafe, buchty a máme si myslím prostředí udělaný na takovým základu, že člověk může přijít a může odejít a je to jedno, že to není o tom, že snažíme se být hodně otevřený ve věcech, proto právě i ty YouTube videa, aby lidi věděli a mohli třeba si poslechnout nějaký videa předtím, než vůbec přijdou a třeba právě, jak jsem mluvila o tom předtím, jako se zamyslet nad těžkýma otázkama. A pak taky hodně rádi jako diskutujeme o věcech, takže jsme si myslím, že je v pořádku nesouhlasit s věcma, ale myslím si, že je hloupý nad nima nepřemýšlet. Mm-hmm. No a mohla bys nám ještě říct, ty teda si tady v rozhovoru častokrát používala právě ty slova jako kostelinák, nebo víra, nebo Bůh, Ježíš a pro někoho to můžou být fakt jakože zprosté slova, nebo prostě vůbec nic jim to neříká. A ty ani nejsi z věřící rodiny? Ne. Tak
jak vůbec se stalo, že nebo jako proč, když to poslouchám, tak proč bych tenhle rozhovor měla doposlouchat až do konce a když si zmiňovala tolik třeba pro mě, ne pro mě, ale jakože pro někoho z prostých slov, jakože že mluvíš tolik o Bohu, tak jestli můžu říct, co se stalo takového zásadního ve tvém životě, že jsi změnila pohled na ty věci? Jo, já jsem právě jako vyrůstala v, jako v, řekla bych, v milující rodině a 6členné a byla to všechno super bomba a dokonce ty jo, ve druháku jsem hrála nějakou, to byla jako soutěž v uvozovkách krásy, spíš jako soutěž popularity a prostě všecko tak jako bych si řekla, že jsem měla takový růžovoučky, ale prostě byla jsem v bodu svého života. I dokonce jsem předtím i potkala nějaký křesťany a bavili jsme se, já jsem s ní diskutovala a myslím si, že jako to byly fajn diskuze, a, ale prostě myslela jsem si, že svoje, že jsou to prostě fanatizy, já nevím, prostě právě mluví o tom až moc. Právě protože vím, že jsem tam byla, tak si uvědomuji, jak s ním já. Ale potom jsem právě byla v bodu svého života, kdy jsem měla pocit, ne logický pocit, ale emoční pocit, kdy vím, že nejsem dostatečně krásná, nejsem dostatečně chytrá, nejsem, nemám kluka, takže všechno v háji. A nedostala jsem se na výšku, na kterou jsem chtěla a měla jsem jakoby fakt, u mě to byl fakt takový to, ten bod, kdy jsem byla na dně a poprvé jsem říkala, ty vogo Ježíši, jestli fakt existuješ, tak já tě chci poznat, ale jako tě chci fakt poznat, ne takový to, nějaký, já nevím, Ježíšek, o kterým si někdy někdo slyší v písničkách, ale jsem říkala, prostě chci vědět, že existuješ, v zařitě bych to věděla. A poprvé jsem se takhle jakoby modlila a fakt jsem jako poprvé v životě cítila se být jakoby plná, jestli snad takový to prázdno v žaludku, co někdy máte, tak to přesně jsem jakoby měla a už nemám. A realita je taková, že mě to prostě neskutečně zasytilo láskou a já hrozně chci, aby to mohli poznat další lidi. A taky jim chci ukázat právě, že to je normální. A to já vždycky říkám, že dělám marketing tady těm sprostým slovíčkům, že v nebo jak jsi to říkala, protože si myslím, že jsou, no, to jsou normální slova a myslím, že možná i v nějak, jakýmkoliv jiným státu by to nebylo tak, nebo v jakýmkoliv jiným jazyce, kdybych řekla do you know Jesus, tak se lidi hned začnou se mnou bavit, ale když řeknu znáš Ježíše, tak se prostě vylekají, protože to je kulturně daná záležitost. Takže já se snažím ty slova jakoby používat normálně a tím pádem věřím, že se víc a víc budou lidi ptát a zajímat. Mm-hmm. Tak jo, tak děkuju za všechny tvoje odpovědi, za tvůj příběh. Moc mě to bavilo. Mě a určitě jo, Lída je nejen super blogerka, ale je to i super kamarádka a to říkám z vlastní zkušenosti. Takže rozhodně můžete se podívat na její blog, který se jmenuje Be Special. Be Special. A děkuju za rozhovor. Tak děkuju. Ahoj. Ahoj.